vítám u mého nového videa, a.k.a. A tohle video je, jak se natáčel klip Štěstí. V závěru můžete vidět Píče, který se mnou celý video připravil, a dál Ajka, který stál za kamerou, a Filipa, který se mnou celý video natočil, takže díky, že jste se mnou vydržel. Nejvíce jste se ptali, kde se klip natáčel, a hlavně místo, kde byly koně. Takže je to v Lodenicích u Berouna, Ranč u Kotvy, takže se určitě jděte podívat, najděte si to na Vejpovkách, je to tak úplně super. Já už to nebudu dál zdržovat, užijte si videjko a hlavně napište nějaký koment, zanechte like a nezapomeňte, dejte odběr a hlavně zvoneček, aby vám neunikl žádný moje další video. Mějte se nádherně a užijte si prázdniny. Čau! Takže, přátelé a kamarádi, já se tady ještě jednou vítám na dnešním natáčení. Doufám, že se to dneska užijeme, bude plno srandy a taky plno práce. Takže nebudeme otálet a jdeme na to. Já si myslím, že pro vaše potřeby boží, protože má jak má tu světlou dřívu a je to ještě má lisinku, takže já myslím, že... No je krásný, je. Parád. Jo, pak už to známe, už to pojede. Jo, pak vlastně projížďka, nějaký slowmotion, něco, jak se snějou, projíždí se, je to strašně romanticky. A pak by třeba ještě mohli spolu hladit a krmit. Mm-hmm. To by přemýšlel, že možná se mohlo... Jo, tak začal bych tady. Tak se toho takhle jenom jakoby na tý bohlávce vyvízt, ne? Ani na nás. Půjdou rovně, že? Tady budou procházet. Jo, vyjdete za mnou, jo? Takhle směrem. Takhle za mnou půjdete. Tak jo. Tak první záběr. Úsměv. Pojďte, tak pojďte. Teď jenom se směj, jenom se trochu směj. Až ti řeknu, tak se podíváš na to. Krasce. Pojď. Ještě jednou. Slyšíte. Tak, a ještě. Ok, ještě podí. A... To už jste se, já už je tady s kolegou. Jasně, je náš kolega. Jo, tak překrav se a pojď. Super, dobrý. A chytni nějakou malou mínu blondýnu a běžíme, jo! Můžeme vířit emoce tady. A akce! A ukáž se výkoče svoji tajný místo, no ukáž ho, no jo, no jo! Tady pocit, že tohle...
Oskar, pojď. Pojď. Tak, běž, šikovnej. Tak. Voláru na hlavě. Voláru směj. Dobrý, paráda. Tak. A akce! Ještě jednou. Fajn, hezký, hezký. Teď se trošku nakoukni, vykoukni, podívej se po něm. Tak. Tak, nakoukneš. Super. Ještě tkos, ještě víc. A ještě ty zase tak. To je ono. Pojívej se dolů, nahoru. Nahoru. Dobrý, zase. Rtíky tam dej. Tak, připrav se. A pojď. Pojď tou rukou zkus popinout. Můžeš to v okruku. Hladíš to. Jsou bič a ju. Jsou se na ní. Na koně. Na ní. No, jasný. Jo. Lepší pocit není to vám přísah. Vím, že svým, když po městě proudím, je otázky, co proudím a tou těžko. Bez toho, bez těch rukou, Filipe. Ne, ne, bez těch, když si to počítáš. Tak pojď. Tomu se říká brzdov. Faster, faster! Já to potom udělám slow motion.
jako na video to udělej. Tři. Je. Ještě. Tak Filip, stůj. Jsou tam nějaký koleje nebo nejsou? Ještě málo. Jsou? Tak na ty druhý běžte. Máte? Tak jo, a tam tu... Barák, ta kamera má, jo. Jedna, pojď. Jo, tady. No, tam první. Tak. Připrav se. Tak. Trochu výhody. A akce. Takže to slovo už tam. Jo, detail, teď běží. Tak rychle. Jo, takhle. Teď běžíte. Jo, tak to drž pak jenom to nejméně, kdyby to hodně pálilo. Tak to hlavně nehazí v toho pole, ale hoď to někam na zem, jo, pod sebe. Kde bude takováhle to, jo? Nehazí to do toho pole. Nechceme to tak odpál. Tak, pojď Edi dopředu, cirka. Já? No jasně, když tady. A tam. Tady jsem teď, tak se stalo. Tak. Počkej. A už začne to. Jo, ale tak běhejte tady za náma. Jo, vidíš? A tady běhejte, jo? A ať nám to dělá ten tenkou. Tak můžem? Počkat. Patriku. Jo. Dobrý. A klidně míň, jo? Klidně běhejte víc po straně. Tady stačí, běžte na stranu víc. Jo, super. Přívej, Aďo. Jo, to bude dobrý, pojďte. A pomalu, klidně po jednom. Tak a zpívej, jo, pořádně. Ten správný důvod, proč má úsměv moje tvář. Štěstí je lék, radosti je. Štěstí je tma. Přesně, krása. Co odpověď zná. Ať má štěstí každý, kdo se obává. Vím, že sním, když po městě proudí. Vlasy. Filipe, poslední záběry. A rozejdi se a běž dozadu. A běž dál, super. Já vám řeknu, jo, připravte se, pojďte. No, tak si musím zaplatit někam třeba. A nebo v ruči. Nějakých, no, 17, 16, 17. Kolem 20 se ženeš jako kolice. Jo.
moc, že on normálně, ale on má vlastně moc, že... Ještě jednou, dobrý, tak jo, ještě jednou, připrav se.